Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, a vítám vás u dalšího dílu miniher. Dneska jsem tady opět už po několikátý společně s Gamerem. Čus, Gameri. Ahoj, zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně, čau. A dneska si dáme minihru, která je u vás, asi možná i u nás, skoro nejoblíbenější poslední dobou. U vás rozhodně. A je to hra Murder Mystery. Je to zase klasika, kdo je vrah. Hrozně vás tato minihra baví. U těch minulých dílů jste dali neuvěřitelně jako vysoký čísla, ať už lajky nebo zlídnutí. Takže jsem vám za to hrozně moc vděčný. A tak jsme si řekli dneska s Gamerem, že po minulém, tak trošku neúspěšném PvPčku, i když nám to přišlo v pohodě, ale podle těch vašich ohlasů, kde mám asi 480 000 disliků, tak jsme si řekli, že si dneska dáme hezky vrahounka, veď? Hele, a no, to nevím, Pedro, podívej se na tvoje procenta a ten zbytek, co ti chybí těch procent, tak to mám já, takže já mám 85% murder a 73 detektiv. No, to bude. A zatím tady jsme jenom dva, takže to jde jenom mezi nás, takže to snad on, se brzo připojí on lidi. On se někdo napojí a já pak budu mít zase ty svoje klasický procento a 2%. A, to byla rychlost, no, 1,7, kávo, 1,7. 1%? 1% na vraha. Já 8%. Já jsem ho podle mě měl totiž fakt minulej týden na streamu. A podle mě jsem to vyhrál, ale nejsem si úplně jistý. Ale vím, že jsem asi dvakrát zabil vraha a že jsem skoro vždycky vraha odhalil. Ještě předtím, než víš, jakoby, že jsem ho viděl někde s mečem, ale jsem klasicky teďkon. Moje oblíbená pozice Innocent. Hej, tady je klavírista hustě. Já jsem taky na svojí klasický pozici nevinnýho. Jasně, Gamery. Takovou tu pozici, když... kterou mám vždy. Jakou máš nejradši pozici? No, že, jako pozice, že si hraju na vraha. Pozice jako nevinátko? Úplně... Ne, vraha mám rád, ale teďka mám klasickou pozici nevinnýho. Jo, ale tady zlatíčko. 4. Já mám zatím 2 zlatíčka. Mm-hmm, tady pojď rychle, to bude moje zlatíčko. Ne, někdo mi ho vyžral. Ojojoj. Kámo, tady to bude zlý. Ale tuhle tu mapu mám docela rád, jakože mě se líbí, že není nějaká jakoby složitá, není tak jakoby zamotaná a ne, mě se taky líbí. Zamotal jazyk. Mně se taky líbí, rozhodně taky, protože se mi líbí, že tady je takový to široký prostranství, kde můžeš jako relativně, ne v klidu, ale kde prostě můžeš, máš takový přehled, pak je taky ty, teď jsem se lehl, že vidím vrha. Pak je taky mapa, která je hodně jako jenom takový ty tunely, že jo? Mhm. Transport, no, to jo. Se mi nelíbí, to mě nebaví. To je taková hodně chaotická, moc přesně, velká. Přesně. Hej, tady je mrtvej někde ve prostřed, takže tady někde je. Já se bojím, kávo, teďko. Já teď vůbec nevím, kdo to je, to jsi zase ty. Proč je tady za mnou ten černej furt? Pedro. Gamery, ty jsi vrah, veď? To není on, ten byl se mnou, ten není vrah. Já mám ještě, pořád nemám luk. Hej, ty jsi určitě vrah, ten černý podle mě... Sakra ne, tady hele, tady má někdo luk. Ten černý není vrah. To je dobrý, ty jsi vrah, veď? Gamery? detektiva zabili. A? To bylo někde u tebe. A, jo, tady. Který z nich to je? Nevím, kdo to byl. A vyhráli jsme. Ale nevím, kdo to byl. Já vůbec, kámo, ani jsem to nepostřehl tady, ale dobře to dělal, vem si, že já jsem ho vůbec neviděl za celou dobu, jestli vraždí nebo ne. A to jsem tady a furt jenom se objevili další a další mrtvoli, já už jsem měl luk připravený. Já jsem si říkal, jestli vytáhneš meč, takže tě zkosím a budu ti říkat, že nemám luk pořád, ne. Tak jsem... Pedro, to bys neudělal. Já už mám ty taktiky takhle, já už ti prostě nevěřím nic. Ale já mám hrozně malou už jakoby šanci na toho vraha. Já taky, no tak to je jasný, tak jako, no takhle, u mě to je jasný, u tebe zase tolik ne. Hele, to je ta samá, ne? Aha, přesně tak, jasný. No. Jde další. Ne, Murder Mystery. Ano, dáme to vezmu. Tady jsou všichni, tady být nechci. No, ale ono to je někdy dobrý, jako, to je, záleží na úhlu pohledu, zase ten vrah podle mě, pokud to bude hrát víš, v rámci za tebou možnosti... vrah, ta holka to je. Kecáš. Ne, fakt to je ona. Která holka? Tady ta holka, co, tady po mně týpek, no vidíš? Která holka, jaká holka, co to meleš? Gamery. O, oh, je to týpek bílem, mám luk. Dělej. Ne, já jsem se netrefil. Ne, Gamery! Běž pryč. Jde za náma. Jo, zabil ho, dobře. Ho.
Dobře, sice až na podruhý, ale zabil. Pěkně, pěkně. Hej, chci říct, to má jednoduchou taktiku, která tady na tu mapu funguje. Prostě všechny zkouší zabít tý pasti. Všechny, protože víš, to máš to jedno. Nezabije, že jo? No jasně, to máš jedno, přesně. To máš jedno, že zabiješ nevinnýho, že jo, to je fuk. Ale to není jedno, Pedro. Může se tam přimotat i vrah. Nemůžeš jen tak zabít prostě nevinnýho. Ale můžeš, no že můžeš. Ne, nemůžeš. Klidu. No jasně, že můžeš, úplně v pohodě, zabiješ klidně nevinnýho, je to jedno. Jako co? Prostě když se ká cíle spadají třísky, prostě chceš odalit vraha, tak musí zemřít 10 jiných lidí, no, to se nedá nic dělat. A nebo na to prostě přijdeš, kdo to je? Ne, jako... prostě ne, prostě vezmeš to zbraní hromadního. Já mám prostě malou šanci na Mordra, jenom 7%, kolik máš ty? Já hrozně malou, 8%. Mhm, ty ne. Máš víc než já? Ne, mám 1%, co jsem měl. A kde jsi teďkon? No, ty jsi vrah, že jo, se chceš sejít, to je úplně jasný, tě mám prokouklýho. Co, ne, nejsem vrah, já si dělám to jenom srandu. Jo, nejseš to ty. No, vidíš to, nejsem, viď. Kámo, fialovej to bude. Fialovej, černofialovej skin podle mě. Přiběhnul jsem tam dolů a byla tam mrtvola. Pojď pryč, je tam dole, pojď nahoru. Pojď nahoru k pasti. Podle mě takový hodně svítivě fialovej skin. Hlavu nemá fialovou, takový černofialovej. Teď mě tady nějaký odsaz zabije určitě. No jasně! Už tam někdo zahučel. Ty jsi mrtvej? Ne, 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 já jsem to zvládnu. Krásně tady jsem tady. Tady už týpek ti to mačka, tak se no jasně, prostřed. No jasně, hajzl jeden. Kámo, bacha na to. Ne, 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 to... vidím tě tam. Ale však mu to předtím nešlo. Vidím, no protože to bylo hned brzo potom, že jo. Je tady goldík. Ten to tady ovládá hodně jako statečný. Hele, mám 10. Ne, nemám. Ne, on mi to sežral v obojí. Ježiši, tady je jeden. Krásně, tak mám luk, ale mám jenom jeden shot, což není úplně dobrý. To se, no, ne, no. To se mi nikdy nevyplácí. Já tam nejdu pro ten gold. Ale tak tady z vás to nikdo určitě není, že jo? On teďka je někde mimo. Vás tady je kolik? Raz, dva, tři... Já zkusím trefit toho fialovýho. Hele tyjo, wow, teďka to přeskočil jen tak. Já zkusím trefit toho fialovýho prostě. Já na něj jdu, Gamesy, já to risknu. Co? Ty jo, teďka někoho zabil, jo. U vás. Počkej, počkej, počkej. Tam dole u té páčky je luk, Pedro. Já vím, kdo to je, ale nemůžu ti to no, říct. Neříkej mi to, neříkej mi to. Ten má luk. To bude tále ten černej. A viděl jsi to teďka? To bude ten černej. To bude prolítlo černý. Před chvílí něco? Ne, počkej, počkej. Neviděl. Lol? Lol, to bude ten fialovej pořád. Je to on, viděl jsem ho, je to on. Je to on ten fialový, jak jsem říkal. Hala, hala. Ne, oh, ne. To bylo těsný. Ne. Hele, mám, lol, toho takhle trefil, jo, kámo. Počkej, tak mám, víš, mám druhý luk. Mám druhý šíp. Ne, ne, ty mě někdo zabil naštěstí. Ty kráso, tak kámo, dva šípy jsem minul, Ale dobře jsem no odhodl, že jo? Ale jako nakonec jste vyhráli. A tak to bylo jasný, že to bude on, že jo, když byl úplně mimo. No jasně, a já hlavně dole, jak jsme se tam minuli, tak já jsem za ním šel. A byla tam mrtvol a byl tam jediný von. Víš co, tak to vždycky je takový jako hodně nápadný. A já jsem zase innocent. Klasicky. Zase jo. Jo, zase. Co jsi ty? Ty jo, zase taky no. Že jo, viď? Ty dostaneš, počkej, hned tak budu mít 10 goldů. Ty jsi jasnej. Ty jsi úplně jasnej, kámo. Tak počkej. Tak honem, Pedro. Honem je 2, 8. Tak už mám luk. 14 lidí ještě zbývá. Kámo, to je... Já jsem na tom blbě. 6 goldů mám. Ty nejsi. Nejsem, no. Ty nejsi vrah asi. No, jsem detektivos. Jsi detektivos? Aha. Já jsem tě sledoval, jestli ho zabiješ nebo ne. Já jsem tě viděl, jak tam na mě koukáš za tím sloupem, no. Lol, další mrtvej někde. Tak ty jsi detektivos, tak já budu, počkej, já budu nalákávač tady. Hele. Budeš lákač, já budu lákat, no. Já už mám luk, teď ti to můžu říct. O, víme, kdo to je. Kdo to je? Víme, kdo to je. Kdo to je? Lololo, tady ten, u tebe. Jedan! Je jo! Ty jsi zabil?
Jo, ty si do něj taky střelil. Jo, já jsem do něj taky střelil. Přeletěl přes něj, tyjo, tak to jsme dobře vyndali, co? Ty krása, dobře mi, dobrá práce teďkon, dobrý. Ale to divím se, že zatím nikdo z nás ještě nebyl detektiv. Fú, ty brďo, ty jsi byl detektiv, ne? Teda vrah, já jsem jo, chtěl říct no já vraha, já jsem byl teďka zmatený tím, jak jsem byl. 1% má? Jo, ale na detektiva mám 11, mi by stačilo být detektiv klidně, já se jako smířím i s detektivem. Fú. Tak ty jí vědět, no, jsi detektiv? Ne, jsem innocent pořád. Já taky, no. Ty taky, viď? Tak ty si jasný, kámo, tebe zabiju, počkej. Hej, ale předtím... Nemůžeš jen tak zabíjet furt. Můžu, a že jo, a uvidíš, že jo. On je úplně hlavně zbytečný se ptát, kdo je kdo. No já vím, ale já to musím udělat. Mě teda za předpokladu, že jsi detektiv, tak to je dobrý se jako zeptat. Hej, mohli bychom si dát pravidlo, že nesmíme lhát jednu hru. Prostě někdy dát pravidlo, že nesmíš lhát prostě. Že musíš říct popravdě, co jsi. Víš, jakoby i kdyby ses musel přiznat, to by bylo podle mě hrozně vtipný, že bys od začátku věděl. A teď bychom se nesměli potkat, víš, jak to myslím? Teď bys věděl sakra gamer, že je prostě vrah. A nebo bychom mohli dát, že třeba, že se třeba můžeš zeptat tři hry z těch, co natáčíme, a ty musíš odpovědět, víš, a ostatní se ptát jo, nesmíš. Jo, jasný. Ostatní se ptát nesmíš prostě. Ale musíš se zeptat pouze toho jednoho, jakoby, s kým hraješ. Kdybychom hráli s více lidma, jasně, tak se můžeš zeptat jenom jednoho. Jo, přesně. Tak tenhle ten černý to nebude, protože... Tady je mrtvola, ten to taky nebude. Protože je mrtvej, že jo? Protože je mrtvej jako mrtvola. Potřebuji goldíky. Kámo, Jivři. Nepotřebuješ peněz, máš dost. Ty jsi vrah, viď? Teďka to ještě nehrajeme s těma pravidlama, že si musíš to. No já nic neříkám. To bude tady ten s tom bílým. Jo, to je jasný. Ten je jasný. Bílá košile a světle hnědý vlasy nebo blondětý. Ty kecáš. Nevím, jestli to je holka. No tak uvidíme. Dle mého to je on nebo ona. Tahle ten furt někoho míří a střílí, to je podle detektiv, tady ten modrý. Ten má jako hodně, hodně jako šípů, takže jako úplně střílet šípy jen tak asi může dělat jenom detektiv. LOL? Oh. Detektiv byl zabitej? Jdu pro to. Mám to. Ty jsi to vzal, jo? Mám to, v pohodě. To nemůže vzít vrah, ne? Nebo může? Jemři. Samozřejmě, že ne. Nemůže, dobrý, tak jo. Tady máš tak... goldy vzadu, tyjo, hrozně moc jich tady je. Tady máš ještě dva. Fakt? Ještě tam furt jsou? No, já bych se tam šel podívat. No, tak kámo. Počkej, podle mě nemůžeš vzít jako vrah, nemůžeš vzít detektivovo luk. Jo, tady ta tohle mého je. Vidíš, jak je vedle mě tady, nahoře. Ta světla? Jo. Schválně, až někdo někoho a jde pryč. A jde pryč, kámo, jí se střelím. Tak jí se střel. Já jsem se netrefil, hups. Lol. Dle mého to je ona. Jo, je to ona, teďka měla v ruce meč, ty jo, jak jsem to hnedka na začátku poznal, ale tak úplně počkej, hned. Tak počkej, pojď do ní. Pojď za mnou, ať ukážu, jaký dám. LOL, dobrá práce. Hnedka na začátku jsem to poznal, jak tady běhala, krásně, to bylo krásně. Úplně vidět. Jak jako zmataně a nikoho nezabíjela, veď, hrozně dlouho. No, ona se mě podívala, otočila to a zaběhla jakoby do strany, jak jsem byl vlastně jo, na tom středu, jak to bylo velký. Jo, a jasně. Podle toho, jak tam jakoby chodila a chovala se, tak jsem poznal, že to je jakoby vrah. Vražetky. Nebo spíš jako myslel jsem si to, ale... No jasně, ale prostě jasně, máš vždycky takový tušení, že jo, tak tě tentokrát ti to vyšlo. Já jsem to poznal z toho jeho pohledu, víš, smrtonosnýho, že vás tak dívala jinak, ono víš. Ono právě jako, v Minecraftu máš jako hrozně moc no emocí právě, že jo, právě na tom emocí. Skinu a tak. Jako v obličejových prostě emocí, víš, a výrazů v obličeji, že jsem to prostě poznal. Ona se na mě jako divně podívala a já si říkal, tak to je vrah jasný. Gimřeji. O, tak ty to nejsi. Dobře. Tak já to taky nejsem, to víme. To bude týpek... Jo, vím, kdo to je. Týpek v oranžovém, Charizard. V oranžovém, jo? Charizard. Mm-hmm. A Luke je tady někde. Ten je dole, když se skočíš dolů. Jo, vidím ho. Teďka můžeš se skočit, on běží za náma. Jo, sebral to, seš ty? Ne! On tě zabil, že jo? Ale ne, ty jsi to zabil. Sebral. Sebral jsem to a snažil jsem se ho zabít a zabil mě. Je tam, no. Aj. Zabil tě? Ne. Ne, běží za mnou, ale jo, teďka jo, sleduješ mě. Dělej, sleduju. Já jsem se na trefil.
Gimzeji! Gimzeji, ne! No, yes! Kámo! Tak dneska je to tvůj den normálně úplně, wow. Teď budeš určitě vrah, teď je to jasný, teď už je to stoprocentní. Teď ne, už ne, je to prostě jistý. Jsi vrah? Ne, ptám se, já se tě ptám. Já tě slyším, ano. A ptám se tě. Dle nových pravidel, které jsem zavedl právě od této hry, ptám se tě na jedno, jenom jednou se tě dneska musím zeptat a ptám se tě teď. Vrah? Ne, to nebudeme hrát dneska ještě. Jindy, jsi vrah. Jsi vrah? Nejsem. Nejsem. No jasně, nejsem. To víš, že jo, ty. Ty jeden chuligáne, počkej. Měli bychom se sejít, Pedro. Že jo, veď? Taky jsem si to právě myslel teďkon. Tady seš, pojď za mnou. Jo, počkej, jdu. Kde jsi? Kde jsi? Gamerji. Bylo ošklivý, ne? Protože to víš detektiva zrovna. Tady jsem, na středu, pojď za ne, mnou. Tak to seš jasný, kámo. Tak ty seš jasný, pojď, nech mě být. Tady je hrozně moc lidí. Nech mě. Pojď za mnou. Ne, nech mě. Ty krásu, tady vypadlo tak 6 goldů najednou. Jo, mám 4 goldy navíc. Pojď jasně, za mnou, Pedra, ti něco ukážu. Já jdu, já už jdu za tebou, neboj se, už za tebou jdu. Jo, je to tady na středu, červený nahoře. Někdo jak zabil. Červený nahoře? Takový červený svetr nahoře. Tady červený svetr, takový tady to je on, tady jak leží. Červený nahoře. No tak já jsem rychle odbíhal, že jo. Hej, šance na vraha 100% a na detektiva taky 100%. Aj, 1 a 10. Ještě před chvílí jsem byl král a měl jsem jistotu, že budu vrah nebo detektiv. A obojí. No to bys si hrál sám se sebou, takže bys byl jak detektiv, tak vrah, to znamená, že bys se musel zabít. No a přitom bych, a z té bych prohrál. No ale i vyhrál. Je to takový složitá situace. Takový na zamýšlení. Tak jim říct, co jsi? Jako... Innocent, viď? Já jsem si to právě myslel, no. Ty jsi taky nevinej, co? Já jsem detektiv. Jo tak, já jsem si to taky právě myslel, no. No, zelenej, taková želva. Zelenej vypadá jak želva trochu. Já jsem ho potkal. Doufám, že nejde za mnou. Je to tady spavnulo. Jde za mnou. Mě to tady spavnulo 3 goldy, běž na střed. Jo, jde za tebou. Pojď za mnou. Počkej, já utíkám. Mně chybí 3 goldy, tak já se sbírám, jo. Chuť za mnou. To... Já tě nevidím. Aha, nešel jsi. Okay. Na středu je gold, už jsem ho vzal. Hele, aspoň víme, kdo to je. To je dobrý, to je vždycky dobrý vědět. A co dělá jako detektiv? Mně chybí jeden gold a... Mám to. Nice. Tak jim říct, ty jsi dneska zabíječ. Ne, on po mně jde. Je chuda. Ne, on mě zabíjí. Já už jsem mířil. On tě zabil. A jak jsem pustil tlačítko. Ne, no tak jsem mrtvej. Teda až, jde za tebou. No já tady nemůžu nikam utíct, že jo. Můžeš přes tu jezdící věc. Rychle, běž, to stíhaš. Jo, dobře, Pedro. Jde za mnou, já to vidím. Tebou. Ne, to nechci tohle. Já to nechci, ne. Pane bože, tohle nechceš nikdy zažít. Tak utíkej hnedka, utíkej. Já rychle utíkám. Třeba se sbíráš goldy, kolik máš? 6, málo hrozně. To dáš. Vlevo jsi měl jeden, ale to já nevadí. Já se nechtěl střed, se zdržet, běž na střed, jo, běž doleva. Jo, utek si mu. To je tak hrozně hnusný. Ještě honí ten vrahoun, tak potřebuji rychle goldy. Mám 10. Máš, jo? Jo. On je na... Já ti to říkat nebudu. Já si tady počkám, to je v klidu. Tady je bezpečná pozice, že jo? Tady můžu odevšet jakoby to... Ježiš, tam do mě nestřelí ten vocas tenhle, pane bože. Proč na mě míří? On čeká na něj. Podle mě ne. Ale tři nevinný, 60 vteřin. On tady není nikde. Je u vás kousek. Mám ho jít hantit? Je kousek u vás. Teďka jste se mohli vidět? Jo. Koukej. Yes! Tak to nechceš, aby tě takhle někdo zabil.
Dobře, Pedro. Ty kráso, krásně, konečně. Jak říká Pedro, hezky pěkně. Hezky pěkně. A takhle, já hodně často říkám, dobře jsem to udělal, dobře, Pedro, jak se chválím, ne, vždycky, ty tak. No, tak když tě nikdo jiný nepochválí, přesně, tak je potřeba pochválit se aspoň sám. Přesně. Hej, dobrý, dneska jako jsme zabíječi vrahů normálně. Tak bych pojmenoval ten díl. Že jo, veď? Dneska přesně tak, no. Zabíječi vrahů, ty kráso. Jimřeji, proč jsi to ty? To jsi ty? Nech mě! Já ty je takový hajzl. Já jsem šel pro ten look, ale já to celou dobu už jsem to fakt tušil, jak jsem tam k tobě šel. Jak skočil dolů. A ty taky. Já ne, já žiju. Ne, ty žiješ, mě to přišlo, že jsi skočil do voidu. Ne, já jsem skočil jen tak. Kde jsi? Já to tak mám rád. Lol. Hej. Lol. On má tenhle tvar na nesmrtelnost. Kámo, no, on mu za chvíli. Jo, už je po něm. Jak tam leží ta moje mrtvolka? Teda o tebe, fuj ble, to teda nebylo o Podívej tebe. Se, kolik tady je lidí mrtvých okolo. Podívej takhle, se na to. Jsi trochu nápadnej v tom svým hnízdečku tady, lásky. To je gamerovo hnízdo lásky tady. 20 speed mám teďka, jo. 20 vteřin. Ale je to takový moje hnízdo, no. Je, no, je to tam tvoje hnízdo lásky. Podle mě už o tobě někdo ví, chlapče. Myslíš? Myslím si, že jo. Daj si pozor. Jdou po tobě. Dávej si pozor, jdou po tobě, gameři. Zalez do svého hnízda, do své nory. Dáme si potion, viď. Co máš, speed? Speed zase, no, na 20. Jak sbíráš ty goldy, to je dobrý, jenom tak. Tady je hrozně dobrý být vrah, tady na té mapě. Mm-hmm. Že je to taková, jakoby rozházená a přesně tady všechny ty goldy, které máš, tak můžeš na něco použít, že jo? Víš, jakože je nezbíráš zbytečně. Ohohoho! Oh, ten tě před... Ten přesně o tobě věděl tady ten týpek, ten tam byl a ty jsi zrovna odběh. Já jsem ho viděl, jak je mě šel a jak potom vystřelil, ale než jsem zareagoval, tak už bylo pozdě, no. Tak ten tam naskočil v hustě. Jako fakt dobře, no. No mé, si na tebe naběhnul ze zadu, Gamesy. Kde jsi? Nahoře. No lol! Jsi takový, já jsem... Kámo, umřeli jsme oba, já jsem nebyl vrah, tady ta bílá byla vrah. Já jsem myslel, že jsi mě zabil a že jsem nestihl vystřelit, jenže já jsem stihl vystřelit, já jsem tě chtěl zabít, protože jsi říkal, že jsi vrah, takže tě zabiju, protože já jsem byl detektiv. Lol, a ona nás zabila, tak. Frajerka, tady kráva v oba. A jsem zase klasický innocent. Já myslel, že vrah. Co seš ty? Chtěl bych říct, že jsem za dnešní celou dobu nebyl vrah ani jednou. A ty jsi byl jenom jednou, dneska to je takový, že nejsme moc vrazi, viď? Já jsem byl vrah. Jednou jsi byl vrah, no, když jsi mě zabil předchozí hru. Jo, máš pravdu, já jsem na to úplně zapomněl. A teď jsi taky vrah, že jo, takže dvakrát, jakoby. No, jasný. No jasně, jak to vyvěru s tím mečem. Tak mě nech, dáme souboj. Nech mě bejt. Pomoc! Jimři, ty jsi zabil detektiva. To bylo to je pěkně ošklivý teda. Ne! Nech mě. Jak tam Pedro koukal. Pomoc. Já nechci umřít. Gamesy. Ne, už jenom 6 lidí. Jak tady všichni běhají pro ten look, ale on je nahoře zaseklý hezky pěkně. Ach jo. Kde nahoře? Kde nahoře je zaseklej? A někdo ho vzal? Mhm. Kámo, rychle, ještě 2 goldy. Oh. Ne. Támhle tě vidím, ne! Gamesy, nech mě. Kde je ten luk? Ještě má silnost. Tamhle je bílej. Kde je ten luk? Někde dole? On je dole, veď, ten luk. Ty tam u něj jsi? Určitě ne. Já jsem tě viděl, tam dole. Pedro? No? Neseprál jsi to, že? Co? Pedro, podívej se nahoru. Ne, to je takový hajzl.
Já tě tak nenávidím. Gamesy, já tě tak nesnáším. To bylo dobrý, no, tohle. To bylo hodně dobrý, tohle. Ach jo. Tak teď jsem zvědavej. Ale zase to lol, stejný. Úplně lol. To prostě nechceš, kámo, tohle. To nechceš, no. To nechceš tohle. To bylo fakt, to je fakt dobrý, tohle. To je fakt hodně dobrý. Tak kde je týpeček? Já jsem si hlavně nazbíral na luk, že jo? A ten týpek je tady nahoře. Jo, ty můžeš zabít i lukem, jo? No, jasný. Lol, dobře, kámo. Pěkná hra. Myslím si, že jako poslední hra to bylo úplně ideální, kámo, dobrá, fakt dobrá práce. Škoda, že mě to nenapadlo podívat se tam, odkud jsem já tam přišel, ty brďo. Fakt dobrý, to bylo hodně pěkně. Každopádně, já si myslím, že už to pro dnešek stačí. Já vám hrozně moc děkuju za zhlédnutí. Doufám, že se vám dnešní let's play z Murder Mystery líbil. Pokud ano, tak určitě dejte like, budu za to hrozně moc rád. Pokud byste náhodou neměli odběr u mě nebo u Gameře, tak ho určitě dejte, budeme za to oba dva hrozně moc rádi. Mějte se fajn a uvidíme se třeba u nějakého dalšího dílu právě tady z té úžasné hry. Ahoj. Mějte se hezky, ahoj.